Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes to bude o jednom vzhledově hodně divokém tanku a určitě jste ho někdy zaznamenali, možná ne ve hře, ale že se o něm někdo bavil. Je to opičí král, tedy Monkey King. Tady vidíte tu opičí zlatou hlavu a to, že je to takhle, no, jak to slušně říci, zkrátka přeplácané, super kýčovité, no tak dává to tušit, že to je made in China. Zkrátka Číňani tohleto milují, čím víc přeplácané, zlaté, okázalé, tím lepší. I když s Rusem by si nezadali, ale to už je jiný příběh. Každopádně, čínské desítkové metko Monkey King, tenhle ten král se dal získat, tuším, že v aukci někdy v únoru 23, jestli se nepletu, případně napište do komentářů, opravte mě. Takže jedná se o poměrně vzácné vozidlo, tak to můžeme nazvat. A teď jde o to, jestli ta vzácnost se snoubí i s kvalitou. Je v podstatě na snadě to srovnávat s jinými čínskými metky. A tady je to poměrně jednoduché. Co tam máte? Opičího krále, 121 a 121 Bčko za bonus bon shopu. No a nesrovnávat tedy se 121, ale Monkey King rovná se 121Bčko v podstatě. Ale nemá 121Bčko tuhletu šílenou kamufláž. Na druhou stranu já musím říct, že já jsem si postupem na to času na to nějak jako zvyknul, jak je to šílené. Je to šílené, že jsem si zvyknul na to, jak je to šílené, ale je to tak. Tady dokonce ty pera se vám hýbou na tom tanku, když jedete. No, je to zajímavé. Každopádně pojďme už se věnovat tomu stroji jako takovému. 105 mm dělo, řeknete si na desítku metko, 105 mm nic moc, ale chyba lávky. Jasně, 390 alfa to skutečně není nějaký postrach ulice, na druhou stranu pořád je to rána prostě za 400 a když střílíte rychle, tak by nepříteli jste mohli pustit výrazně žilou. A vy střílíte rychle. Základní doba nabíjení 8,1 sekundy. Pokud máte bratry, nabiják a i když nemáte ventilaci, nemáte žrádelko, tak já tady nabíjím 6,83. DPMko krásných 3424. Když to ještě vybustíte právě přes tohleto vybavení, co jsem zmiňoval, no tak to vaše DPMko je ještě hezčí, ještě rychleji střílíte. Jasně, na udržení se na treku to není, ale upřímně, že by mi to nějak zásadně vadilo s tímhle tankem na bojišti, neřekl bych. Je to až podivné. No ale, 261 peněz se základní municí, což jsou APCRka, za mě to úplně stačí, i když jsem si vědom toho, že desítková metka, řada z nich má větší základní pene, ale prostě těch 261 stačí. Protože pokud to neprobijete, ten tank, tím APCRkem, což nemusí vždycky vyjít, pene není extra vysoké, plus APCRko nemá to rádo naklopený pancíř, tak jsou tady hýty. A hýty, dámy a pánové, nešálí vás zrak, 350 mm. Tím skutečně prorvete 98% tanků, samozřejmě nějaké IS-7 v Huldownu, v extra sidescrapu 705 Ačka a podobně, jasně, tam ale nemá šanci v podstatě nic. Nicméně v 98% situací by vám to mělo stačit, což je velká paráda, různě se nepřítel bude úhlovat, bude sebou mrskat, nastavovat nejtvrdší části pancíře, no a bude mu to kolikrát plat prcne, takže naprosto skvělé pene a měli byste toho využít, měli byste tam ty heaty, což je ta prémiová munice dát. No a na Hčku to také není vůbec špatné, protože 105 mm pene, jako dámy a pánové, to vám zase bohatě stačí na spoustu papíráků, které tak můžete dost solidně potrápit. Nemluvě o tom, že to DPMko vám šíleně vzroste, takže určitě super. A k tomu přesnost 0,33, já si myslím, že na Číňana úplně v pohodě. Čas zaměření 2,2 sekundy, to už je horší, to přiznávám. Na druhou stranu nemůžu říct, že by tohle dělo netrefovalo na Číňana úplně nadstandardně. Co bohužel není nadstandardní, ale je vysoce standardní čínské, tak to je nedostatečné skopení děla minus 5 stupňů. To bych dokonce označil jako jedinou zásadní slabinou Monkey Kinga. Takže úplně si nebudete užívat nějaké kopečky, to úplně nebude vaše parketa. 18 stupňů zdvihla, dejme tomu.
Hápek, 1950, to jako není úplně největší hitparáda, ale tak prostě máte o 100 hápek méně než ti nad vámi. Jako není to nic strašidelného, nicméně nějaké menší mínus bych tam dal. Pancíř, ten si ještě prohlédneme na 3D modelu, ale v podstatě ten celý spodek potřebujete schovat. Ono je tady asi 240-250 mm efektivního armoru, ale to je za předpokladu, že skutečně koukáte na nepřítele takhle, nebo ještě víc dolů, když je, a vy více nahoře, protože pak tam strašně ten armor klesá, nebo ta efektivita, a jako prorve vás tam, devítky, desítky vás tam prorvou. Na věži 275 mm pancíře, to je pěkné, ale v podstatě kdo má nad 320-330 pene, tak vás tam goldem také nepřítel prorve. Takže ne, že by ten pancíř nebyl, ale snažte se ho tolik nevyužívat. Z boku 80 na tom spodku, 200 na věži, takže určitě všichni byste měli střílet směrem dolů. Ze zadu 60 mm, takže teoreticky na nepřátelskou Monkey Kinga H-ko a do zadní části tanku a je vymalován. Mobilita je, řekněme, druhou menší achilovou patou tohoto stroje, protože v základu 55 km za hodinu. Proto já tady mám v primáru to turbo, pak jedu tedy 60 km za hodinu. To je samozřejmě velká vzpruha, protože vy potřebujete ujet ze situací, vy potřebujete napadat nepřítele do boku, případně nějak se stáhnout, změnit pozice co nejrychleji. Takže nejste úplně velcí přeborníci v pohyblivosti a na druhou stranu nejste jediní, kdo nemá ani těch 60 km za hodinou maximálku. Ale určitý menší handicap to je, jinak otáčení věže, otáčení podvozku, to je takový jakoby průměr, za to bych rozhodně tenhle stroj nesepsul. Ani maskování není nějaké jako ani na pochvalu, ani na nějaký trest, protože dá se s tím fungovat, jasně jsou tady lepší tanky, ale jsou tady i horší desítková metka, která se rozsvítí rozhodně dříve než vy. No ale dohled, lidičky, dohled ten je extra parádní, protože v základu máte 420 metrů. Co to znamená? Znamená to, že vám stačí mít bratr ve zbrani, ostříží zrak, prostorovou představivost a to je všechno, vy vlastně ještě plní vylepšení, ano. A máte 453 metrů dohled za pohybu. Co to znamená? Znamená to, že vy nemusíte mít ani žrádelko, vy nemusíte mít ani ventilaci a ani optiku a přesto máte přes těch kýžených 445 metrů. To znamená ta spotovací vzdálenost. To je super. Samozřejmě, když dáte žrádelko, vybavení, tak to ještě vyvůstíte klidně na těch 490 metrů, bude bez problému, možná ještě vlastně více. Takže dohled je skutečně parádní. A tak jste schopni spotovat si jak pro vaše spojence, tak i pro vás. Spotřební doplňky. Já tady mám sice klasickou trojičku, to znamená opravárenská sada, lékárnička, automatický zasičák, ale tady pozor, samozřejmě je to nějaká možnost. Pokud tady dáte žrádelko, no tak budete víc potit, budete mít lepší DPM a tak dále. Na druhou stranu je tam v plném vylepšení, to si ještě ukážeme, něco, co by vám zhoršilo dohled a bez toho žrádelka byste měli přes 445 metrů. Takže takhle je to taková, řekněme, střízlivější varianta. Na druhou stranu Číňané docela hoří a Monkey King není výjimkou, takže dostanete motor, hořeníčko, prostě zkrátka je. Je to jako takové na vlnách, někdy více, někdy méně, ale chce to mít na posádce tedy a alespoň to hašení, což já tedy nemám. Jinak z těch modulů klasických občas munice je poškozená, ale spíše motor, to je takové jako častější a pak mám pocit, že střelce nebo řidiče, ti jsou nějak vyřazeni, mají rýmičku. Pojďme na munici, jak už jsem říkal, kombinace APCR-ka, hity za mě nejlepší. APCR-ka letí to rychle 1470 metrů za sekundu, ale ani ty hity je skoro 12 metrů za sekundu, ústěvka za mě úplně v pohodě. Munice, ta není dvakrát levná, za 390 poškození dát na desítce 1250 kreditů, to mi přijde jako docela zlodějna, zvláště když na goldu je to klasický 4800. I to Hčko, těch 910 kreditů, no, jako připravte se, že s tímhle stranem nepůjdete úplně do plusu, spíše takový standardní je mínus, tam jde o to jenom jak moc. Potom vybavení, už jsem to nakousl tím turbem, mám tady nabiják a stabík,
Pokud chcete nějakou městskou sestavu, tak možná, že bez toho turba a šopnu tam kalení, to by asi šlo. Pokud chcete třeba víc spotit, no tak tam dáte optiku a zase jste spokojenější, tam už to záleží na vašich preferencích. Ale já jsem celé to své působení do prvního značku, mimochodem ten první značek, ten značek na děle se docela vyvedl, ono je to tady lépe vidět asi z téhleté strany. Jo, ten je takový jako taky asi opičí, dračí, těžko říct. Ale vystačil jsem si s tímhle setupem a nedám na něj dopustit. Potom posádka čtyřčlenná, bratři ve zbraně opravy, kanoníra určitě chcete, ostří zrak, prostorová představivost, no a samozřejmě intuice, takové ty králbažiny, jemné míření, detekce pro artiny, maskování, všechno uživíte, všechno má na tomhle stroji určitě význam. Potom ještě polní vylepšení mám tady zvýšením odolnosti modulů, to znamená minus procenta z postihu při poškození bedny z munici a postihu při poškození motoru. Myslím si, že od té doby, co jsem to tam měl, tak se to fakt zlepšilo. Potom vylepšený výhled, to znamená minus 2% z velikosti kruhu zaměřovače, abyste více trefovali, a antireflexní nátěr světlometu plus 3% k maskování, tady mám právě ty minus 2 km z maximální rychlosti couvání. Na to pozor. No a pak tady jsou buď to silnoproudé trysky, plus 2 km k maximální rychlosti jízdy vpřed, což je fajn, a nebo plus 3% k dohledu. No a když já dám ty trysky, tak vidíte, dohled je jenom 439 metrů, takže chce toto žrádelko. Pokud tam dáte ještě na dohled a žrádelko a ventu, optiku, no tak to budete mít ten dohled zajímavý. Takže tady to je spíš taková jako low cost verze, pokud chcete hrát bez žrádelka, tak takhle, pokud se žrádelkem, tak silnou proudé trysky. No a nakonec tady mám zesílené podpůrné kladky plus 30% k výdrži podvozku. Teď tedy pancíř a opičák, jak je na tom. Já jsem říkal, že ten spodek nic moc, jako samozřejmě ta vana 140-150 mm, ale ten vršek, jo, ten vrchní plát, podívejte se na to, ono je to jako, vypadá to zajímavě, že jo, 240, 248, 250 mm, to přece vypadá pěkně kravaťáko, ale všimněte si, že jsem jakoby pod tím Monkey Kingem. Většinou vás ten nepřítel uvidí jakoby takhle a 220, 230 a to vás skutečně prodve každý, včetně nějakých jako osmiček, úplně bez problému, nebudou potřebovat ani gold. A potom, co se týká věže, vidíte, že je to těch 320, 297, 300, bez problému hit 330, 340 také má po starostech. Na druhou stranu trošku sebou mrsknete a vidíte hned rikošet, takže chce to sebou trošku šít a nevystavovat se ideálně nepřátelské palbě. Něco to ocinká na nějakou, řekněme, střední větší vzdálenost, asi toho o něco více. Pokud bude mít nepřítel základní munici, tak zase odrazíte, to ne, že ne. No a pak jsou tady ještě weak spoty, tady vás trefovat budou, na to se také spolehněte. Nicméně celkově ten tank docela drží. Vidíte, že na sidescrap to může být, ale nesmíte to přehánět, jakmile to přeženete, tak dostanete po řepě. Půjdeme na bitvy, ta první se odehrává na mapě opatství a já to tady spíše prostříhnu, protože nejde o bitvu jako takovou úplně, ale o to, co tenhle ten stroj představuje, respektive, že byste se měli rozhodně zkrátka dávat bacha na to, jestli tenhle ten stroj ještě má nějaká hápka nebo ne, nepodceňovat ho, tak to jsem chtěl říct, než jsem se vymáčku, asi minutu mi to zabralo, ale mí věrní mě pochopili. Každopádně já jsem tam nejel pomoci tomu STBákovi ani tomu 50 TP prototype, protože já jsem to tam neschledával jako hratelné. Tam se tlačí hromada tanků, včetně 60 TPčka, výhodnější pozici, vykouknou, dá ráno za 750, zase zajede. To není nic pro mě. Šoupnu tam jednu výchovnou M103 a počkám si. Počkám si v podstatě na ty nezbedníky, kteří prorazí ze zhora. Tomu Panzerkampfágnovi tomu už moc nepomůžu a možná, že když mu budu klít záda, tak zepředu ho nakonec nerašnou. Uvidíme. Je to bohužel 2.8, ale to se nedá nic dělat, i když jsem byl na topu. Já nejsem přijel vůbec někam, viděli jste na začátku, že to bylo 0.4. Tak, jednu tady vlepím tomu Amixu, které si myslel, že to zvládne, ale naštěstí mám tady ještě za sebou toho Poláka, takže to bylo v pohodě. 60 TPčko, já jsem ho chtěl vlastně treknout, ale vlastně jsem nevěděl jsem, co jsem chtěl, ještě tady ta 777 dostal jsem, ale dal jsem jednu, to se počítá, samozřejmě nechci už tady dostat toto Poláka,
zbytečně ránu, mám za sebou leoparda, takže prekérní situace, ještě navíc mám poškozenou nádrž, takže musím vyjednat to TPčko s tím 150 TP, s tím jsme se s tím protiákem tady docela si jako překáželi, nebylo místo. Teď promlouvají hity a ty promlouvají tak, že v podstatě nikdo, kdo vás potká, tak prakticky nemá šanci, aby skončil bez poškození. Takže ještě jedna rána 60 TP. Vidíte, že Panzerkampfwagen žije, já tady mám proti sobě tři tanky, rychle tady zajedu za tu mrtvolu, teď ještě mám nabito, rychle šlehnu tom 777 a ještě 705, mám jenom 125 HP, musím jednat rychle, protože ten Leopard mi tady přijede do boku, respektive dozad, a to samozřejmě nechci. A Panzerkampfwagen to přežil, jak se můžete přesvědčit. 919 HP, to je pořád hratelné. Já mám samozřejmě strašně málo, už jenom 125 životů, ale něco už jsem nastřílel, jako nedal jsem zatím kůži laceno, respektive zatím jsem nedal svoji kůži. Ano, je to 70, ano, prohráváme o bambilion HP, je mi to jasné. Čekám na toho Panzerkampfwagena. A v podstatě nechávám si tady ten hit z důvodu, pokud by tady třeba přijelo to Progetto, ale pak jsem si říkal, hele, ten Leopard pak mi tam strčí někde nějaký pás a já potřebuju mu dát to poškození. Navíc on vystřelil, to jsem přesně potřeboval, takže dám ten jeden výstřel za 437 a on se snaží zdrhnout, což chápu. Panzerkampfwagen na mě, abych šel zpět, rozumím, on chce mě vlastně předběhnout, má hápka, má armor, aby šel přede mě. Rozumím, já se nikam tlačit nebudu, já na ně počkám, nemusel mi to ani takhle sdělovat, ale rozumím, prostě pro jistotu. No, sklopení dělá určitě, by to chtělo dříve, ale více, ale co se dá dělat. Panzerkampfwagen dostal jednu ránu, já jsem se neukázal tomu Leopardovi, takže tak nějak čuchám, že by tam někdo mohl přijet a třeba si myslí, že tady ten Panzerkampfwagen je sám. Dávám tam ten hit, kdyby cokoliv přijelo, bude to znamenat poškození a to je pro mě hlavní. Proč je to za 327? Nejsem si jistý, jestli on vůbec něco spotnul. Možná, že vůbec ne. Protože to vypadalo, jak když na toho Panzerkampfwagena ani neviděl. Panzerkampfwagen tam možná rozdával nějaké poškození, ale samozřejmě tady ten hit. No, moje míření také samozřejmě. 3, 2, 1, pic. Jako ten reload je super, to poškození za minutu. ISU také. Škoda, že nepřítel kepoval, no. Škoda, že nepřítel kepoval, jako myslím si, že bylo by to ještě hratelné, ale takhle nic. Výsledkově, kromě toho, že to byla porážka, což jste sami objevili, tak skončil jsem druhý na poškození, takže minimálně z hlediska toho rozdaného damage jsem nějak ustal tu svoji pozici top tieru, samozřejmě vždycky se teda udělat lépe. Na druhou stranu, tady hromada tanků nenastřílela ani tisícovku a třeba STBAK ani tisíc, jo, Leopard ani tisícovka, když vám ani ta desítka v takovém matchmakingu, kde jsou i osmičky, když vám dvě desítky nedají ani tisícovku, tak zkrátka je to velmi, velmi složité. Celkově jste ale viděli, že nakonec dalo to docela práci, by ten nepřítel mě vyřídil a pokud, na kdyby se nehraje, ale kdybych tam nedostal tu ránu od toho 60 TPčka, sám třeba jako mu něco udělal, všechno to mohlo být ještě zajímavější, ovšem nepřítel to stejně kepoval, asi by k nějakým zásadním věcem nedošlo, ale jeden nikdy neví. No a teďka bitva číslo 2, mapa Dubový lesík a já jsem nejel na ten jich, zaprvé tam nikdo moc nejel a za další sklopení dělá opičí král úplně... To u Monkey Kinga nelze očekávat, prostě zkrátka není a není kde brát. Takže raději pojedu trošku vstříc nepříteli, který také vidíte, 121 také je tady, jo? Není někde prostě někde za těmi kopečky dole. Takže viděl to stejně a říkal jsem si, že tady třeba pomohu, Heaven tady moc nemůže být, jsou jenom dvě v nepřátelském týmu a tak proč by ne. Ani 121 mě sleduje a já doufám, že to 430 účko, které už přišlo někde ohápka, což vůbec nechápu, jak to udělal. Ale dáme je foš,
Tak bych zkusil třeba nějaké kejkle. Víte, že ani nemám plně doměřeno a trefuje to, na dělo si rozhodně nemůžu stěžovat a ono je navíc skvělé, že vy máte alfu, ale vy máte i rychlé nabíjení, takže jako jednou netrefíte, můžete zkoušet znovu. No v případě foše to bude tak jako šestkrát netrefíte a jedete jinam, ale to už tak někdy bývá. Nemám tady úplně support, vidíte, že VKčko je jenom ve městě a to je osmička, takže není to něco, co by mi stačilo jako support. Zkouším to tam, jako granátu mám dost, zkouším to tam tedy APCerkem, a to samozřejmě nemusí být úplně ideální, ještě jsem se spotl, nejspíš ta 13.5 tady někde oxiduje. Ale já mám pozici v pohodě, vidíte, že Artska na mě nemůže, takže žádný problém, ještě tam mám assist malý za to foše, ale říkal jsem si, tady asi to nebude úplně ono. Můj úmysl, zámysl bylo podjet tady ten kopec zprava, jak je ta 1390, tak počkám, jestli tam se spotne nějaký nepřítel, pokud ne, tak to tam podjedu a šipka mě tady šikanuje. A vidíte, že nakonec se ta trpělivost vyplatila, já jsem zase šikanoval toho foše tak dlouho, že jsem 6x, 7x pomalu netrefil a nakonec to tam padlo. Fajn. Upozorňuji tu Manticoru, že tam něco je, ale já myslím, že ho moc upozorňovat ani nemusím, že je mu to jasné, když on jako žije, jo, tak jako nevím úplně, kdo mě tady spotil, jestli ta 105 byla na, jako tady někde na tom openu nebo kde. Mám zatím víc asist než nastříleno, ale ono, vyhráváme o tak, vyhráváme o tisícovku hápek, skutečně není kam se nějak hnát. Tady to asi jsem si říkal, jestli to náhodou nemůžu prostřelit, jsem měl asi nějaké zatmění mozkové, ale nepřátelská 1305 skončila, teď to STRVK, vidíte, že APCerko jako, letí to rychle, umí to, takže STRVK než stačil zajet, tak to tam koupil, sice jenom za 397, ale nestěžuji si. Co dál? Dál už to tady podjedu, tak jak jsem říkal, protože už ten jich trošičku máme, ale je to 6-6, takže musím být hodně opatrný, ještě se dá hromada toho pokazit, oni mají ještě to Karo 45, takže bacha na to, dvě artiny, mají 3 TDčka, šipka je tamhle daleko, takže tam mě teď úplně nezajímá, ale to SU, to mě zajímá, za 382, a vidíte to, podívejte se, jak on střílí na blinda, neviděl mě, ale vystřelil velmi dobře, velmi správně. No, zkouším to tam, ale je to marné na to Karo. Chtěl bych ho připravit o pár hápek přece jenom. A nepřítel nemá ještě vůbec špatnou pozici, zvláště když my nemůžeme na ně tlačit z té Ačkové linie. Takže musíme opravdu delikátně, navíc máme, no, mám spoluhráče rozházené po celé mapě. Takže čekám si, jestli se tady někdo nespotne a vyvlávám tu Manticoru. Nakonec Manticora spotla toho Škorpiona, zajíždím, ale nespotl jsem se, takže výborně. Moc toho nastříleno nemám, ale někdy to není jenom o poškození, ale je to i o killech, ničení, prostě nepřátelský děl a i od toho tady konec konců někdy jste. VKčko to si dal úplně zpátečku, pojďte se, jak on to celé obrátil. Samozřejmě chápu, dostal asi bídu a pak si řekl 354 hápek, nebudu se tam tlačit do dvou artin. Jako rozumím mu, chápu ho, ale asi stejně ta hra, že to celé objede a pak nakonec pojede nějak prostředkem. No, nic proti. Manticora jede, je fullová, takže ta může si to dovolit a pokud tam něco spotne, no tak já budu, věřím, že připraven. Jsem připraven? Samozřejmě, sučko dole. Sice jenom 218 zápek, ale třetí kill a to se počítá. A navíc Manticora, no, nepřišla ještě ani o hápko. Což je pro nás dobré a já už si myslím, že si můžu dovolit jet více tady k těm kolejím. Spíše tady asi to Karo bude operovat, nikdo jiný bych nečekal a víte, že mě hned spotnul, on si tak jako jenom bliknul přes ty koleje. Nechci na něj ještě najíždět, mohl bych také dostat třeba track a pak by mě mohlo nasypat, takže čekám, je to navíc 9-7, teď T-54 nám skončila a my nemáme úplně tanky na útočení, máme Manticoru, Sutterwell S1, máme to VKčko a ještě tam máme jedno Sutterwell, no takže na útočení to úplně není, tamhle to jejich Sutterwell K vzadu, to mě taky může ještě hodně ublížit a já jsem si říkal, že půjdu spíše na tu šipku, oplatím mu jeho pozornost a uvidíme, jak se dělo bude chovat, řekněme, když nemá tolik prostoru.
Očipky jsem dostal, štípanec za 240, ale já jsem mu dal větší štípanec a vyřadil ze hry, takže 4 kily. Karol tamhle odjíždí, asi tuší, že ta pozice bude lepší, když bude jako více v hloubce, což se mu nedá úplně vyčíst, ale je tady ještě někde ten Scharfutter, ten by mě také mohl docela pěkně nařezat, takže dávám jednu ránu a Manticora dodělává to Karo a teď už by to mělo být jenom kosmetické, samozřejmě když já tady takhle vyjedu, tak to se trvalka asi mě podá, ještě ten Scharfutter, dávám mu jednu ránu, dostávám, opravuji si věž. Za chvilku mám nabito, ale samozřejmě tam to se trvalka, nechci úplně dostat, no takže dostanu, super. Klasika, ale na automatiku, Scharfutter, vypadá to, že on už nemá, nebo ano, no asi ještě něco měl, každopádně se tedy velká, ty dostaneš, anebo Artina, mám 5 kilů, rád bych válečníka a měl těch kilů pochopitelně 6, takže uvidíme, Manticora najíždí a asi si bude chtít dodělat spíš tank, je to tak, no a já už tady tu Artinu si dodělám, skutečně dodělám, protože Artska naše po ní střílela. No a vyhráli jsme. Závěrečná tabulka tankista druhé třídy, mám tady válečníka za 6 kilů a co ve výsledku v té druhé tabulce, 3500 damage, určitě to není žádný bambilion pro desítku. Na druhou stranu dost nás tady ještě přežilo, byla to docela velká mapa, také nebylo úplně vždycky možné něco sestřelit, samozřejmě tím fošem jsem tam strávil hodně času. Na druhou stranu vidíte, že já jsem ho zničil už před dlouhou dobou, před koncem hry a přesto on byl první na poškození. V mírném plusu s tímhle tím strojem kladné výsledky ekonomické úplně zažívat nebudete, pokud si tam chcete opravdu žrádelkovat a pokud tam chcete goldit, no tak ty hity něco stojí, ta prostě sranda, ta legrace něco stojí, ale to bych snad tomu stroji být vámi nevyčítal, bylo by to zbytečné a hlavně byla by to chyba. 5000 kombinovaného poškození nakonec jsem z toho vyprodukoval, takže za mě v pohodě hra a v podstatě ano, mohl jsem se tam na začátku nebo v první třetině hry nechat nějak hloupě nastřílet, zničit, jo, samozřejmě já jsem dostal rány až spíše ke konci a už to bylo takové jako, že šlo spíše o to, jestli si něco nastřílím nebo prostě nic, takže mohl bych to dát určitě více opatrně ke konci, ale k čemu by to bylo. Tenhle ten stroj za mě až na tu příšernou kamufláž, i když to už je na vás, jestli se vám líbí nebo ne, tak za mě je to velmi schopný stroj, určitě nepodceňovat ty goldy, to je něco neskutečného, píše to neuvěřitelně, určitě využívejte tu prémiovou munici, protože ty výsledky se hned dostaví, budou daleko, daleko lepší. Celkově to dělo za mě nezvykle trefuje jako na Číňana, myslím, že je hodně, hodně dobré, něco ji odrazíte na tu věž, já myslím, že je solidní metko, a které je docela přeborníkem vlastně v DPMku, jako to poškození, pokud se vás třeba někdo nedívá, nesoustředí, tak vy mu neskutečně nasekáte a vám neskutečně nabíhá ten objem poškození, které rozdáte, takže nepodceňovat tenhle ten stroj a samozřejmě pokud bude možnost, tak ho třeba i získat, pokud vás baví podobný typ strojů. Rozhodně něco, co vám neudělá ostudu v garáži. Maximálně na publiku právě tím 3D skinem. A to už je na vás. Tak to je všechno. Děkuju moc za pozornost. Napište určitě do komentářů, co vy si myslíte o tomhle stroji, případně co si myslíte o tomhle stroji a jeho 3D skinu. Na to jsem také zvědav, můžeme to jako rozdělit, co si myslíte o tanku a co si myslíte o tom, jak vypadá. A to je asi tak všechno. Děkuju moc za pozornost, mějte se a já se budu těšit u dalších podobných recenzí replayů či na Uruzvodka.